Zdravím všechny kompanony, mé jméno je Flár a já vás vítám u dalšího videa. Tohle video, jak už můžete poznat z názvu a ze sekce, do které je zařazený, bude opět trochu příběhový a kecací. Nebudu si jako všichni stěžovat na to, jak byl youtubering na prd, ale dneska bych se tady s vámi chtěl bavit o tom, jak jsem celou akci prožil já. O youtuberingu skoro pořád všichni mluvili, tak jsem se na něj samozřejmě úplně šíleně těšil. No a když se na něco těším, tak skoro vždycky den předtím nemůžu usnout. A když já se nevyspím, tak vypadám jako totální idiot. Úplně šíleně už jsem se třeba těšil na Zaříkávače lží, no a noc předtím jsem nespal skoro vůbec, ráno jsem se nadopoval kafem a skoro všichni tam si museli myslet, že jsem asi debil. To samý se mi stalo, když jsem byl poprvé na 4Fans, a to ne, že jsem před 4Fans nespal jednu noc. Před 4Fans jsem nespal dvě noci, s tím, že ze soboty na neděli jsem taky nespal, teda až... Nebudem to rozebírat. No a jak asi tušíte, tak youtubering pro mě nebyl výjimkou. Vůbec mi nešlo usnout, ale tentokrát se mi to aspoň trochu podařilo. Ráno jsem vstal, byl jsem sice úplně unavený, ale tak jsem se přemohl, zbalil jsem si věci a vydal jsem se na oné úžasné dobrodružství jménem youtubering. Celé tohle dobrodružství jsem se rozhodl natáčet, no a někdy to vypadalo docela vtipně, protože skoro pořád na mě všichni koukali jak na idiota. Už. Zase. Takže moje úžasná cesta začala hned jedním úžasným ranním vlogem. Dobrý, takže teď jsem zjistil úžasnou věc. A to, že jsem nenatáčel první čas random vlogu, každopádně zdravím všechny kompanony, mé jméno je Flán a já vás vítám u random vlogu, co jsem právě řekl. Právě jdu po ulici, vyšel jsem z domu, je právě 7:30 ráno a já vyrážím na nádraží, a to proto, protože jedeme na youtubering s kamarádama. Takže snad to bude sranda a fakt jako moc hodně se těším, takže uvidíme se na nádraží, zdar. No a po tom úžasném blogování jsem se nějak dostal na nádraží, kde už na mě čekali kamarádi, se kterými jsem se tam vlastně měl setkat a jet s nima do té Prahy. Dobrý, takže dorážím na nádraží, když nechci skoro vidět. Ahoj. Ahoj, Rosi, co nám řekneš? Já ještě nabíhám. Ahoj, Tome. Ahoj, sorry. Počkej, ty natáčíš? Jo, tak pojď. Pojď. Kamo, už se těším, vole. Je to vyšší než já. Je, bude to super, co? Hej, kde jsou všichni? Nejsou. Jak to, že nejsou? Dobrý, přijedou. To bude kupovat lístky. Vezmeš už taky, jo? Dobré. Ovšem to bych nebyl já, kdyby se mi zase nestalo něco trapného. Rozhodl jsem se originálně vlogovat i ve vlaku, ovšem nevyhnul jsem se tam úžasným pohledům cestujících. Přichází ta epická šelby s mačkama taky. Tady s random lidma. Jo, taky se mi to zabít. A taková ta chvíli budem muset vyhodit lidi, protože máme místenky. A tom nezarezervoval, ale Express nestihl. On se vysměl. Zasměte mě. Pozdravte do videa. Můžete pozdravit všechny. Vstanu do škola. A tož. A já jsem youtuber a můžu. Celou 3hodinovou cestu do Prahy jsme hráli městečko Palermo, či jak se to jmenuje. Tedy spíš nějakou upravenou verzi, kterou jsem totálně nechápal. A jenom přes mé naléhání jsme celou hru přejmenovali na městečko Silvermoon. No ale i když skoro všichni umřeli, teda jako v té hře, tak jsme nějak dorazili do Prahy. Ahoj. Ne. Jej. A dorazili jsme do Prahy. Tady je to škaredý a hrostě. Já jsem krásný. No to víš, jo. Tak to se mi nelíbilo. Ale jelikož jsme z malého města a nic se tady k McDonaldu neblíží ani trošičku, naše první zastávka mířila právě tam. Kde jsem zase vlogoval a zase se na mě koukali jak na debila. No a tam jsem poprvé za svůj život potkal Oliho. Takže co uděláme my, malo mě ještě asi, když dojdeme do Prahy. Co asi, a co mě ještě zaujalo? Tam je nějaký paladin na Mountovi, já nevím, jestli to vidíte. To je nějaký paladin. Co to za paladina? Nějaký paladin. To je Uther Lightbringer? Jo. Já jsem potkal tady Oliho, to je, sakra, nejdeš vidět. Mě se to nechce přenastavovat. Ale prostě tady jsem potkal Oliho, což je bratranec našeho mluveného Vojty, jo.
Takže pozdrav do videa. Mám na star. To bylo teda úžasné, pozdrav. Pak jsme na jezení a celý zbatení nastoupili do metra a nějakým způsobem jsme se dopravili až do Letňan. Ovšem já a moje úžasná schopnost dělat trapasy zase způsobila to, že se všichni na mě koukali jak na debila. Rosto, jsi připraven? Jo, jo! Wow, ty musíš levitovat. To přichází. Nikam nepůjdu, nedostanete mě odsud. Počkej, Tome. Mata. Vole. You shall not pass. Triumphus. Triumphus. Jak jsi tam dál? Je, já natáčím. A je tady znova Oli, ale on je strašně malý, takže se to strašně blbě natáčí. A ty jsi strašně zase vysoký. Hele, pokryplenej freescoot. Ahoj freescoote, jak se máš? Dobrý, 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 pojď. Co se ti stalo vlastně? Mám zlomenou pánev. Proč máš brdle? Jak se ti povedla zlomit pánev? Ty vole, co ještě? No, spadnu se zase kde. Aha. Jsem měj, zdar. Ty vole, já jsem ztratil kamarády, kurva. A měli jsi vůbec někdy kamarády? Lána. Počkej, dramatický záběr, jak jdeme do schodů. Každopádně jsme tam nějak dorazili a já se bál, jestli se tam vůbec dostanem, protože ta hromada lidí, co tam byla. Nikdo to nečekal. Hej, Rosso, nechci se mačkat v miliardě lidí. Já jsem miliarda lidí. Co budu mačkat v tobě, jo? Lebu stáš. Hele, Mario. Kde Mario? Tady je Mario. No ale asi po půl hodině čekání jsme se dostali k branám. A tam mě dostala konkrétně jedna věc. Takový 3 dny před youtuberingem mi Steak na mail poslal vstupenku. No a protože jsem debil, tak jsem si ji zapomněl stáhnout. Pak jsem si ji následně stahoval až ve velku, protože mi milý Rosťa udělal hotspot. No ale na mobilu jsem z důvodu úspory baterky měl tak malý jas, že ta vstupenka prostě nešla vidět. Každopádně jsem si ji našel v obrázcích, abych ji mohl ukázat ke kontrole. Ten týpek to snad ani nemohl vidět, podíval se na ten mobil a řekl dobrý. On se prostě nezajímal si mám vstupenku a řekl dobrý. Já jsem tam mohl jít klidně zadarmo a nikomu by to nevadilo. Jako ne, že bych tam nebyl zadarmo, ale... Mohl jsem tam jít zadarmo. To nedává smysl. Já mám krytku, zase. Jo, ono je to přepálené. Oh, chcete být na random logu? No. Hele, to je random log. Zdravte. Už se pomalu, ale jistě dostáváme k branám do Zibiringu. Co? Hele. John, my dostaneme takovou tu Google pásku na ruku. Já ale chci dostat na nohu. Hej, to je prostě takový to značkování, jako když jdeš do koncentračního tábora. Myslím, že takový pásky tam fakt nemůžeš. A já mám tady svůj special lístek na mobilu. Jo. Oh. Jak se to nasazuje? No a pak přišla taková ta úžasná věc. Jak jsi se na stránky festivalu koukal až někdy ráno, co se měl odjíždět? A někde v pravidlech bylo napsáno, že si jeden návštěvník může vzít jenom 0,75 litrů tekutin a plus žádný alkohol a žádný drogy si nesmí vzít a jenom malou svačinku. Ovšem moje svačinka zahrnovala 7 rohlíků, 2 štangle salámu, 2 tatranky, oreo, Bůh ví co ještě. Tak jsem měl strach, že mi to tam ta paní, co kontrolovala tašky, zebere a všechno sní. Ovšem paní se zeptala, co má v té tašce a já odpověděl nezbytné věci pro přežití. Otevřel jsem to, ne na vrchu jsem měl myslím mikinu, takže nešlo vidět, kolik žrádla tam mám a tak mě prostě nechala jít. My máme drogy, my máme tady, pervitin, všechno prostě. Já tady mám všechny věci, které potřebuji. Já tady mám všechny věci, které potřebuji pro přežití a mikinu, kdyby byla zima. Jsem tady na 2 dny. Ej, kdo mi to připne? Připneš mi to dostře, prosím tě? Na tu druhou, prosím tě. Děkuji převelice. A jsme tady! Ej, nesmíme se ztratit. Ne, nestratíme se. Já vím, co dělám, já naprosto 100% vím, co dělám. Ej.
Ale já vím, co dělám. Já fakt vím, co dělám. No, tak jsme se tam nějak dostali. Rosovi jsem říkal den předem, aby mi vzal lihovku, protože doma žádnou nemám, kdyby jen tak náhodou chtěl někdo podpis. No a ještě se tam někdo dělal srandu. Pro boha, kdo by od tebe chtěl podpis? Ušli jsme pár metrů a najednou slyším. A vidím tam takovou malou dívčinu, jak takhle drží deníček nebo papír něco s tuškou a dej mi podpis. A já říkám, no tak jako proč ne? Říkal jsem si, jo, potkal jsem tady aspoň jednoho člověka, co chce podpis a cítil jsem se absolutně awesome. Počkej, jdeš tam vidět? Kde seš? Jo, tady. Tak podívej, právě jsem rozdal tady první podpis tady této úžasné slečně. Takže se cítím absolutně slavně. Tak jako seš skvělý youtuber. Já to... Ale prosím tě, pokračuj, prosím. Ovšem vtipný to začalo být až později. A pak přišla ta nemožná mise najít Carol. Carol jsem hledal asi hodinu, ale nakonec se to podařilo. Tady! Hej! Hej! Ahoj. To je náš úžasný random vlog. Jo. Už tam mám spoustu úžasných záběrů, ale není to zaostřený. A super, jsme rozostřený. Ruka. Ale tady nejsme. Hlavně, že tam máš mikrofon, který ti stejně zmokne. Já to potřebuji právě někam schovat. A jelikož mě už jaksi nebavilo tahat tu 10kilovou tašku s foťákem a s stativem, tak jsme zkoušeli najít Atiho, aby mi to schoval do backstage. Ten to tam z nějakého důvodu neschoval, já už vlastně ani nevím proč. Ale... to natočíme. Natočme to. Carol. Nezabíjej tady lidi. Natoč to umělecky, jo? Nejde to vidět. My holky to děláme tak, že my si jednou to drží celý život, víš, to není, že my jsme každý ráno. My jsme šlavní, Carol. Jo. Nebo nevíš, já to je to právě, to je prvý. Tak jsem se pokoušel najít stejka. A to bylo naprosto marný, protože jsem ho tam nikde neviděl. No ale pak asi po další hodině tahání té debilně těžké tašky jsem viděl takovou hromádku lidí, tak si říkám, tyjo, kdo to tam asi je? Kouknu doprostřed a dám bitrail. Tak tam čekám asi další půl hodiny, než se z toho holoučku dostane. A říkám mu, jestli by mi nemohl hodit věci do backstage, a on že jo. Takže mi tam hodil foťák i tašku, takže asi dalších 5 hodin potom nemám záznamy. Ale k tomu se dostanu. A pak přišla ta úžasná část, kdy jsem potkával tolik nás, diváků, že to bylo naprosto boží. Já jsem si to prostě užíval. Já jsem rozdával podpisy a objímal lidi a dělal si sexy selfie s lidma a jen tak dál. Musíme to ještě někdo zopáknout. No asi po 5 hodinách, co jsem takhle trávil festival, na mě přišel obrovský hlad. A jelikož jsem všechno jídlo měl v té tašce, co mi vydrhl odnesl do backstage, tak jsem mu musel volat, ať mi to zase zpátky hodí. Na Češ mi vůbec nerozuměl, protože tam byl křík jak svině, tak jsme si museli psát SMSkou a nakonec mi napsal, že někde jí úplně na druhé straně festivalu, tak mám počkat asi půl hodiny. Za půl hodiny jsem tam stál a on nikde. Tam byl někde ten VIP stan a před ním byla nějaký plot, aby se tam nedostali vlastně fanoušci. A stálo jich tam asi triliarda nalepení na ten plot a koukali na ty youtubery jak na zvířátka ze zoo, což mi připadalo fakt jakože trapný a trochu divný od nich, když oni se tam chtěli odpočinout a oni na ně koukali skrz ten plot. Každopádně k tomu, abych se dostal k čemu jsem chtěl. Myslím, že tam seděl Premi nebo někdo takovej, nebo jmenuji se Martin a já jsem tam stál mezi těma fanouškama a křičím, ta tačka, ta je moje, debilu! A oni na mě koukali úplně. Já nevím, co si mysleli, že po nich křičím, ale koukali na mě jak na kreténa. Já jsem chtěl jenom svoji tašku, až tam jdu sám. Tak ta furt stojí má, ta taška, ta je moje, podejte mi ju, prosím. A furt jsem tam měl nějaký tanečky a... No a všichni tam seděli a jenom... No tak jsem to vzdal a šel jsem si tam sednout někde na lavičku podál. A v tu chvíli se ke mně nahrnula strašná masa lidí s tím, že chcou podpis. Už jsem tam stál asi minutu a za tím plotem se objevil čmelák a podal mi foťák plus moje věci, takže jsem si to vlastně všechno natočil. Těch lidí bylo až neuvěřitelně moc a nechci se mi věřit, že mě všichni znají, ale jakmile se tam nahrnul ten první hlouček, tak ti lidi, co procházeli kolem, si říkali, tyjo, to je asi nějaký slavný youtuber. A v tu chvíli se připojili taky a chtěli podpis taky. Takže to bylo docela vtipný. A těch lidí tam bylo opravdu hodně. Ovšem nejvíc to zabil jeden malý klučina, který tam přišel někdy ke konci.
Jenom nějaký náš kanál, abych ti mu dát odběr. A když tak můžete pozdravit do videa. No a pak už jsem chodil pořád dokola a dokola a dokola a dokola a v podstatě jsem nic nedělal. Ale i tak můžu říct, že jsem si ten youtubering docela užil. Už vám pustím jenom fakt asi ty poslední scény, co mám z toho dne. Ej, takže je to tady úplně boží. Jo. So much awesome. Byl jsem s kamarádem, který teďko model zpátky do Přerova. Tak jsme byli na Vovkostánku, tam byl Vovkostánek, takže vám to ukážu, protože to absolutně awesome. A tam je Minecraft. Tady někdo ukradl Ačko. To je dostal Ačko. Hey, já chci s někým random si udělat jít do random vlogu. Random lidi, jdete do random vlogu. Random lidi do random vlogu nejdou. Nějaký random člověk do random vlogu. Někdo random. Martine, třeba ty. Třeba ty. Random vlogísky. Random vlogísky. A co chceš říkat jako? Něco řekni zajímavýho. Jak? Ahoj. Neposlouchejte ty mrtky, co tady hráli na youtuberingu. A stačí, když řekneš odebírejte felána. Odebírejte felána. Já jsem říkal. A ty stejka. A mě jako. Já stejku nějak tě mám rádi. Tuto Minecraft. Oh chci svůj Minecraft. Minecraft. Vůbec zeptáme se, jestli můžeme natočit na Minecraft. Já chci na Minecraft. Chceme na Minecraft. Já chci na Minecraft. Já se jdu, jdu tady za Endermanem. Já vím, co dělám. Jo, on vlastně bere bloky. Hele, lava bloky. Ještě jsem zapomněl říct, že jsem potkal Martina Indru. Nikdo neví z vás, kdo to je, ale Martine, já tě zdravím. Ahoj. A s ním byla jakože fakt sranda, protože pokaždý, když jsme potkali nějakýho mýho diváka, tak on přišel. Ahoj, já jsem Martin. Nikdo nevěděl, kdo to je, ale se všema si prostě podával ruce a oni na ně koukali, jak na debila. Ahoj. Ahoj Martine, čus. Jak se máš? Pořád stejně, víš co, nuda, nic to není. To je fajn, ale my vůbec nemůžeme zaostření, já si nemůžu pracovat. A musíme jít ty kče. No, jsi taky začátečník, co? Není, jo. A tento úžasně prožitý den končil vystoupením skupiny Slza. A to musím Hogio s Lukášem, nebo jak se jmenuje, fakt pochválit, protože atmosféra na tomhle koncertu, vystoupení, byla fakt úžasná a já jsem si to docela i užil. Takže dá se říct, že jsem youtubering přežil nějak v pohodě a byla to i docela sranda. Co bych chtěl říct ještě těm lidem, co říkali, že si to vůbec neužili. Já jsem tam byl taky úplně regulární návštěvník a opravdu jsem si to užil. Doufám, že se s váma s kompanionama ještě na nějaký akci setkám, protože to bylo opravdu úžasný. A já se na vás těším u dalšího videa. Wow!